rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz. Dnes o 6:30 ráno se stala v centru Zlína dopravní nehoda, která zkomplikovala průjezdnost Zlínem. Při nehodě byly zraněny celkem 3 osoby. Celková škoda na vozidlech se vyšplhala na 450 tisíc korun. No a míra zavinění je nadále v šetření policistů. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.